Pozor! Dámy a pánové, jediná drať VSKBčko kategorie mladší žáci. Pomaličku se budou připravovat starší Dolany, Bělkovice, Lašťany. Kategorie mladší žáci, VSKBčkový tým, nebo VSKB. Ale je dobrý, že se kluci domluví, Jardo, trochu jim to vysvětli ještě. Přátelé, Jarda se nám modlí, vypadá to, jako by se dal těm, co klečí, když se modlí, takže... Ale pozbuzuje svůj tým, nevzdává to. Míša na trati, už tam zůstal sám, otá hadici, Míšo, pojď. Vkládáme do tebe veškeré své radě. Kategorie starších můžou se připravovat Dolany, Bělkovice, Lašťany.